To jsme natáčeli v roce 2012 v New Yorku odpoledne a večer. Tohle je odpolední představení a pak se podíváme na večerní. A Miloš Forman na vlastní přání mě nabídnul, že je ochotný nahradit pana Odvárku. Tak se podíváme na odpolední představení. Co má důležitá věc? Je tady pan Odvárka? Pan Odvárka se omlouvá, velice lituje, že tady nemůže být a požádal mě, aby ho zastupoval. Jo. No tak budeme doufat. Děkuji. On říkal, že když tady by on nebyl, nebo já byl zastoupený, tak že byste nezačali, ale vy jste začali. Tak... To ne, to my to děláme kontrolně kdykoliv. Protože my nejsme jaksi automaty, my právě dáváme tu pestrost a přednost tomu, že nikdo nikdy neví, co se tady odehraje. Čili i pan Vodvárka nemá nic jistýho, ale uvidíme, jak se vám bude dařit. Teď se podíváme na večerní. Já bych se jenom před úvodem zeptal, je tady pan Vodvárka? No, to už jsem vám říkal minulý týden, že pan Vodvárka se omlouvá a požádal mě, abych ho tady zastupoval. Dobře, no tak budu doufat, že budete schopný ho zastoupit. Jo, začít můžete. Jo? Jo. Dobře, jo, když tak mi dáte vědět. Děkuju. Děkujeme, Miloši.